nezávislá. Krásný den, vítám vás u druhého dílu mého nového podcastu Nezávislá. A jak už jsem avizovala, tak mým dalším hostem bude člověk, profesionální fotbalista, který měl stejně jako já problémy s alkoholem. A je to Honza Rajnoch. Ahoj Honzo. Ahoj Lucko. Jak ty dlouho nepiješ? Dva a půl roku. No, dva a půl roku. Pamatuješ si na svůj poslední mejdan? Velmi dobře. <laughs> Můžeš nám popsat, co se stalo? Asi jsem to ještě nikdy detailně neříkal a nevím, jestli to budu říkat plně teď, ale, ale jo, byli jsme na horách s rodinou a, a mm, prostě jsem to tam dost přepísk nebo víceméně hodně, tak jako se to potom v té poslední době stávalo často a a samozřejmě moje manželka už to nevydržela, vzala děti a odjela a řekla, že se mám prostě odstěhovat, že už tohle to dál nejde a že že to tak prostě bude lepší. A v tu chvíli mi vlastně byla to taková ta poslední kapka, protože to nebylo poprvé. A tam mi došlo, že ten problém je a že opravdu je to vážný. Takže to byl ten bod toho zlomu, kdy jsi řekl, že už je potřeba s tím něco dělat. Jo. A co jsi proto začal dělat? Je, samozřejmě jsi přestal pít. Přestal jsem pít. S okolností mám kamaráda, který jsme, s kterým jsem občas chodil zahrát hokej. Jeho manželka tam u nás jak bydlí, bydlím, nebo bydlel jsem. Má kadeřnictví a jsem k ní chodil se stříhat. Je to hokejista Petr Míka a vlastně už, už předtím nějak jsme se o tom bavili a ona mi vyprávěla, jak Petr už v té době, nevím jak dlouho, přes roka půl nepije. A vlastně, když mi to vyprávěla, tak jsem viděl sám sebe. A potom jsem za ní zašel, ať mi dá číslo, protože jsem na ní neměl číslo, nebo jestli, jestli mi může pomoct. A opravdu, Petr byl první člověk, s kterým jsem o tom mluvil a strašně mi pomohl protože se prošel prakticky tím stejným. Myslím si, že to příště, do příště máš další, další hosta. To je pravda, vidíš to? No, no určitě. Tak děkuji protože... teda za další hosta. A vlastně doporučil mi člověka, který, ke kterému chodil on, aby vyhodnotil situaci, jestli to je třeba někam sít, na pár dní poležet, nebo, nebo ne, někam... No to je většinou na tři měsíce, no, no, no alkoholní není no. to úplně tak. o pár dnech. A dokon... a jako vážně jsem o tom přemýšlel. Ale on mi pak jako řekl, že se to dá zvládnout i bez toho. poslal mě zatím s tím pánem. Já jsem ještě vyhledal uh, pana Bema, na jo, u Apolináře. Takže jsem to měl jako kombinovaný. A začal jsem docházet k obou dvou vlastně. No, a vlastně to přesvědčení přestat bylo tak velký, že jsem na sobě začal pracovat i z, z ostatního hlediska. Prostě začal jsem nad sebou přemýšlet trošku jinak a, a vlastně tak to celé začalo, ale opravdu nejdůležitější bylo to rozhodnutí přestat, přestat s tím úplně, nebo to uvědomění, že ten problém tam nějaký je. Jaké byly první dny tvé abstinence? Jak, jste, jak jste to zvládá, já, si myslím, že, já si myslím, že člověk, člověk když, se, když je přesvědčený o tom, že, hmm. že už toho bylo hodně, tak, tak to zvládá v celkem v pohodě. Já teda si pamatuju u sebe třeba, já no. jsem si myslel, že se zastaví svět. Jako, jo? To prostě... jsem si taky chvíli myslel, jako, že co budu dělat, ale, ale já jsem jako opravdu to dno už bylo tak hluboký, že, že už jiná cesta nevedla. Vlastně pan doktor B. mi řekl, že a to bylo na první nebo na druhý zkusce, když jsem mu vyprávěl, jaký ten můj stav je, tak, nevím, jak u tebe, ale u mě to bylo, že já jsem nepil každý den, ale prostě, když mm. jsem šel, tak jsem šel, tak to prostě, jo, anebo, ale je fakt, že potom už ke konci už člověk si dal to pivo nebo to víno, i, i ten večer, a, a, a neuměl to zastavit, no, já jsem si neuměl dát prostě dvě. No. Tak on uh, mi řekl, že buď je, budu pokračovat takovýmhle, stylům takovýmhle stylu a dopadne to špatně, nebo prostě se dám na tu druhou cestu a a, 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 čeká mě ještě zajímavá budoucnost i, i v mých letech. A tak to je, tak jsem to pochopil, že buď to budu v tom budu pokračovat dál, přijdu, přijdu nejenom o rodinu, ale i o děti a, a já nevím, o spoustu dalších věcí, nebo jak se říká, vytáhnu hlavu ze zadku, postavím se tomu čelem a, a a půjdu dál novou cestou. Samozřejmě, jak říkáš, ten pocit, že se zastavil svět, asi jsem to tam taky měl, nedokázal jsem si to představit, protože přece jenom člověk to pivko se dal od nějakých sedmnácti, tak to je vlastně polovina života. A, a vlastně celý dospělý život, že jo. Tak ta představa byla zvláštní, ale nebyla nepředstavitelná. To zase jako nemůžu říct, že bych si to nedokázal představit. Hlavně Uh, jsem si vzpomněl na lidi, kteří to dokázali a žijou skvělý život. A, a vlastně tím, že jsem měl toho Petra vedle sebe, protože on mi nabídl, že můžu spolupracovat s ním v biznesu, nebo můžu se zapojit do jejich biznesu, jeho biznesu. takže jsem s ním byl vlastně každý den a ten mi hrozně pomáhal. Za to jsem mu jednoznačně vděčný. A, a tak, a prostě čas plynul samozřejmě do toho problémy s manželstvím, protože to se definitivně rozpadlo. A myslíš, že se rozpadlo teda hlavně kvůli tomu alkoholu? Já myslím, že všechno se děje pro něco, že nechci tady mluvit o manželství, ale ten, jako nebylo to úplně My jsme měli samozřejmě dvě malé holčičky a, a, ta naše kompatibilita nebyla úplně, úplně taková a možná i pro mě ten alkohol byl takový útěk občas ale nejenom o tom manželství, myslím si, že tam to bylo spojené. Bylo to prostě období po kariéře, člověk se hledá, bylo to všechno, všechno se to semlelo do jednoho, do jednoho časového období životního, a ne týdne, ale prostě dvou, tří let, čtyř možná, a, a celý to prostě tak jako zapadlo, že to nedopadlo, nebo že vlastně pro mě to byl prostě konec, nedokázal se představit žít bez svého domu, bez, bez svých dětí, bez manželky. A bylo to pro mě opravdu utrpení. V tomhle směru možná větší, než, než přestat pít, protože, protože, jsem je, nebo nedokázal prostě si to představit. Ale postupem času a vlastně i spoustu dalších věcí eh, mi to začalo všechno docvakávat vlastně tou střízlivostí a tím, jak jsem na sobě pracoval, že, že asi to tak mělo být. Prostě to byl jenom nějakým způsobem i, i, konec všeho ostatního. Samozřejmě nebylo to jednoduché, manželka pak ještě zjistila nějaké věci, co jsem dělal právě v opilosti. Nebyl jsem úplně nejhodnější, to přiznávám, dělal jsem tam pár chyb. A tím se to jako hodně, hodně zlí krve samozřejmě a nebylo to vůbec jednoduché v té době. Můj vztah s mojí bývalou manželkou, ale jak se říká, časem se to trošku obrousilo, proběhlo spoustu věcí, které se musely stát, ale, ale zapať pambu za to, protože já jsem dneska jako fakt šťastný. S manželkou skoro ještě jsme svoji, ale už, už, teda jdeme k, rozvodu. A máme teď opravdu vztah přátelský, samozřejmě... A ona ti pomáhala v té abstinenci? Ne, ne, ne. ne. Nebo pomáhala. Ne, nebo jako, že by tě podpořila, protože sama viděla asi, jak si ničíš, ne, tak ne, ne, ne jestli ne. k tomu nějak, mm -mm. nějak přispěla. Ne. Bylo tam to bylo těžký období, to jako opravdu jsme měli velký, to já jsem odešel vlastně hned po tom incidentu a, a, ona nechtěla, abych se vrátil. A pak se to opravdu, pak se časem ukázalo, že to tak mělo být i mezi náma ten můj odchod, jako vlastně, takže, takže že by mi nějak pomáhal a to, to, ne, to ne, tam člověk na to zůstane úplně sám, přímě tam opravdu jediný, nebo kdo věděl, jaký, jak mi je, byl ten Petr Míka a, a ten mi pomohl hodně. Jaký to bylo najednou prožívat ty emoce úplně naplno, protože já co si pamatuju, že já jsem všechno přepíjela, vlastně radost, smutek, všechno najednou máš zahalený v tom alkoholu, takže jako ty emoce prostě najednou pak přišly v plný síle. Tak jestli, jak jsi to měl ty, jestli jsi třeba přemýšlel taky nad tím, jestli si něčím jako neulevit jiným, jo. Já jsem přemýšlel, říkám, začnu hulit trávu, nebo, jo, jo, tak to, nebo prostě něco jiného. já jsem měl problém, že ve mně, já jsem emoční člověk hodně, ale mě, ve mně ty emoce, když jsem pěl, jako hodně gradovaly, jo. Že opravdu, mm. když se slavilo, tak opravdu jsem uměl slavit. Když jsem, a to se právě stalo, když jsem dělal ten průsrt na těch horách, tak opravdu ta naštvanost a hodně to ze mě všechno vylítalo. Možná právě já jsem pil pro to, abych to držel, ty emoce. Já jsem to měl asi v práci. Že jsem to možná zapil tak, abych se, jako, abych se utlumil. Jo? Právě ten útěk byl pro mě, ten alkohol, právě to, to takový utlumení. A když to přeteklo, a to se stalo ten beslení, protože jsem tam ustrpil samozřejmě v delíriu v obrovskou scénu s tím, že to byly vlastně všechny věci, jsem tam vyházel, co jsem v sobě dusil. Takže pro mě ty emoce byly takový, že já jsem začal chodit i na terapie, samozřejmě normální, začal jsem studovat takovou školu coachingu, ale ne, studovat spíš jsem byla taková škola coachingu. Samozřejmě ty lidi, kteří tam chodili, chtěli být třeba mentální koučové, ale bylo to dobrý i super právě jako terapie nebo jakoby poznat sám sebe, takže to bylo skvělý, to jsem chodil k paní Hance Lustíkovi, která to právě dělá, dělá to skvěle a poznal jsem tam nový skvělý lidi nebo suprový lidi a, a to mi hrozně pomohlo a vlastně v kombinaci s tou abstinencí jsem začal poznávat sám sebe úplně z jiné stránky mm -hmm. a to ty asi víš, takže začal jsem, začal jsem se učit a odbourávat i ty věci, které s kterými jsem měl problém. A jedna z nich byly emoce, prostě, který jsem dával hodně najevo. Vlastně i na hřišti jsem byl strašně emoční a neuměl jsem s tím tolik pracovat. Byl jsem emoční v situacích, které prostě pro mě nebyly příjemné. To znamená, když jsem cítil, že je něco nefér, když jsem cítil nějakou křivdu, když jsem cítil cokoliv, co šlo proti mně, když osobně, nebo proti mým přátelům, nebo proti těm, co mám rád, tak já jsem hodně, hodně start, startoval. A musím říct, že, a to říkám až teď, po těch dvou a půl letech a, a spoustu práce na sobě, mám pocit, že... Mm, jsem se to naučil, ovládat. Učím se to, ovládat. Ale jsem, uh, jsem... Uh, jsem na dobré cestě. A k tomu ti pomáhají terapie? Docházíš teda? Tak, jo, na jo, jo, chodím do terapie. Jak často? No, teď už tolik ne, teď už je to taky nárazový, ale tak já jako sám za sebou rád pracuji. Hmm. Takže hmm, přijde mi, že jsem si jich užil hodně. že jako teďko ne, je to taková, nechci říct, pauza, to, to, já, to já chodím, ale tím, že já k tomu mám blízko, celkově mě to baví, ta, ta psychologie nebo ta, ta mentální stránka věci, tak, tak, si o tom hodně, tak si to čtu hodně a vlastně co to hezky napsáno, co mě potěšilo, že jsem empatický a vnímavý člověk, tak si myslím, že to asi jsem, dokážu, dokážu motivovat lidi a pro mě to je vlastně to, co teď dělám, to, co, tu práci, co mám, tak je pro mě taková vlastně terapie nebo vlastně taková praktická, taková praxe té terapie, protože víceméně vedu firmu, poznávám nové věci, co se týče obchodu, biznesu, setkávám se s různými zajímavými lidmi, který jsem při fotbale se, se k nedostal. Prostě začínám úplně nový život, nebo jsem úplně v novém životě a spoustu věcí se učím a věřím tomu, že se učím docela rychle. Čas říkám, že jsem, nebo někdo mi to říká, že jsem jako houba, že to nasávám jako fakt rychle, což je, bych řekl, taková moje asi výhoda. A člověk, když je střízlivý, tak to opravdu je lepší, nebo jde to líp. Za všechno může střízlivost, opravdu. Já, já s tebou souhlasím, mě se taky zmínil, že když jsem přestala pít. Opravdu. A já doufám, že jako budeme svým příběhem oba dva motivovat lidi k tomu, aby taky jako přestali pít nebo se nad sebou zamysleli. Ale dostal se třeba do fáze, kdy jsi říkal, proč zrovna já, proč já jako jsem závislý na alkoholu, proč ne někdo jiný, proč, proč já se napiju a nedokážu to ukotírovat, když druhý to dokáže. Přemýšlel jsem nad tím, co to je zajímavé, že my to máme jakoby i v rodině, že jo. Ta, prostě má rád pivo, tak prostě jde do tý, k tomu Hrochovi nebo k tomu Tygrovi, dá snad dvě, tři a jde domů. Zde, to není možné, jak to dělá. Ale zase máma ta byla to, já jsem to trošku chytnul od mámy, to jako musím přiznat, že ta byla přesně, nebo já jsem byl přesně jak ona, takže uh, přemýšlel jsem nad tím, ale myslím si, že stejně jako <hým> to uvědomění, že s tím člověk má problém, tak tak člověk, když si uvědomí, že prostě to tak je a nic s tím neudělá, víceméně může, může s tím pracovat, protože není to jenom o závislosti na alkoholu, těch závislostí může být víc. A myslím si, že já jsem závislostní člověk, že mám vztah nebo sklon k tomu, být závislej, ale je dobrý si říct, jaká je dobrá závislost a jaká nebo samozřejmě Můžu, můžu, si říct, jsem závislý na dětech, miluji děti, jsem opravdu na nich závislý, tak to je taková ta asi dobrá. Nebo na práci, i když někdy si říkám, že nebo lidi mi říkají, že bych měl trošku brzdit, ale, ale furt to jsou takové ty závislosti, které který jsou asi příjemnější než, než alkohol, drogy a automaty a sásky. Takovýhle věci, takže... takže... <hým> tak ono u vás v tom fotbalovém prostředí, Vlastně tam je spousta, spousta tvých spoluvráčů, bývalých spoluvráčů, co měli problémy nejen s alkoholem, ale i s gamblerstvím. A myslíš, že, že ty sportovci mají k tomu jakoby víc sklony? Myslím si, že sportovci, herci, umělci k tomu mají víc sklony. Nevím, jestli by to mohlo být dokázáno nějakýma číslami, ale jelikož my jako sportovci jsme vystaveni obrovskému tlaku. Sportovci, umělci, opravdu. Protože bavíme lidi, teď, když se vrátím, nebo když to řeknou toho fotbalu, prostě jsme pod drobnohledem, hrajeme o velký peníze, hrajeme za sebe, za klub, za lidi, za lidi, co tam pracují a opravdu ten, ten tlak, pokud se člověk dostane na tu top úroveň, je v dnešní době obrovský. A to nepočítám zahraničí. Jenom tady u nás třeba. Jo, tak je tam prostě obrovský a takový ta výpust po tom výkonu, co jsme měli my, vždycky po tom zápase jsme na to pivo šli a, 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 dali jsme si ho, protože pro nás to byl takový ten, ta odměna vlastně. No. no ale ta odměna se nesmí proměnit v něco, co si odměňujeme každý den, protože uh, stejně jako s těma automatama na to má vliv i podstatně dost času. Mm -hmm. Ten nebo dřív to tak bylo, dneska už ty kluci opravdu jsou na tom tréninku od rána více do večera, my jsme ráno přišli po obědě, jsme měli konec, i přesto, že to bylo fyzicky náročné, což bylo, prostě byl každý den, to byl záhul, tréninko i fyzicky, ale pak vlastně ten volný čas tam byl víc, než, než má běžný člověk, který je třeba v práci, já nevím, o to jsme o čtyř, jo, prostě. No a takový to nenaplnění v tom životě člověk pak může vyplnit právě různým gamblerstvím a sáskama a, a po případě tím alkoholem, což samozřejmě v té kariéře si tolik dovolit nemůže, protože ten vliv alkoholu na to je samozřejmě velký. A ne, to ne, neříkám, že to gamblerství nebo něco takového není, ale, ale u mě se to pořádně rozjelo, vlastně, až když jsem zjistil, že nemusím ráno na ten trénink a mám trénink až večer a v té třetí lize a, a mám, jsem trénoval k tomu ještě jakoby hrál a jako trenér, tak vlastně by program začínal až odpoledne, no, tak jsem si večer ty to pivko dal, protože jsem věděl, že ráno nemusím stávat A, no tak takhle pomalu, ale jistě to dospělo až, až do toho stádia, kdy, o kterém jsme se bavili. No. A byl jsi taky nezodpovědný, když jsi se napil, že najednou si ztratil zábrany v tom, že druhý den máš třeba nějakou povinnost a nepřišel si, nebo s kamarády, jestli se tím měnili kvůli tomu vztahy? No to právě já tím, že jsem v fotbale nebo v tom sportu obecně je ta zodpovědnost velká a já jsem se jí docela naučil, tak tohle to jsem se snažil eliminovat. Že jsem opravdu, jako ještě když jsem měl malé děti, tak já jsem jako opravdu jako fungoval. Mm -hmm. Tím jsem se jako ničil ještě víc, že jo, samozřejmě. Že jsem se, že jsem jako málo kdy, jakoby, m, někam nepřišel, nebo jo, stalo se to i v kariéře, se to stalo, jsme se po zápase, že jo, a trénink, zaspání, tohle, no, to jsou taky, ale jsou to taky jako známky něčeho, že ten problém někde je, že? a někde zakořeněný. a e, zodpovědnost si myslím, že je moje jako vlastnost, kterou v sobě mám, a i díky tomu fotbalu, protože tam opravdu jsou pravidla, které se musí dodržovat a pak, když se nedodržovali, nebo pokud se nedodržou, tak, tak, tak to nejde. Jo? A, takže v tomhle v tom případě jsem to úplně tak neměl, ale samozřejmě byly tam chvíle, jak jsem rušil něco, že prostě jsem si chtěl odpočinout, protože mi nebylo nejlíp. Že jo? A Ale co se týče třeba dětí, tak jsem vždycky, vždycky fungoval stoprocentně. Co myslím teda? Oh, no, Vidíš to, ten alkoholismus, jak potom ta abstinence jako hlavně jako toho člověka změní. Ale koho si, kolik si toho dokázal vypít předtím než jsi jako, si začal abstinovat? Jaký, jaká byla tvoje jako nejvyšší hranice? Jo, nevím, no. no to je stejný, ty, my sportovci, jak jsme trénovaní, tak jako máme trošku asi posunout tou hranice. O jak do, samozřejmě, ale já jsem v tomhle jako opravdu byl schopný pařit celou noc nevím, deset piv v klidu, jako to je nějaký panáky samozřejmě, nebo nějaký drinky. A, ale já byl pivař. Hmm. Víno, pivo, no. Takže jako, tam jako jsem neměl problém si dát těch deset, deset piv v klidu, no. S alkoholem jdou i třeba i jiné věci, co jsou třeba jako cigarety, drogy hmm. a tak. Jak jsi ty na tom s tím byl? No tak já, je pravda, že a neslušťuje se to moc se, s, profesionálním sportovcem, tak jsem kouřil vlastně od Gimplu, jsem se naučil, takže i při té kariéře musím přiznat, že jsem, jsem kouřil. Samozřejmě nejsem jediný, není to správný, bo nebylo to správný, ale nebyl jsem jediný, to zase také budu ale se vymlouvat. Takže ty cigarety, to jsem si tu, k té kávice tu cigaretu neodpustil víceméně nikdy, nebo k tomu pivu samozřejmě potom. Takže to, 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 tak je. E, samozřejmě e, já jsem vlastně potom s kamarádama se odevřel spodu u rodášku, e, což mi asi úplně nepomohlo v té v té moje alkoholové kariéře. No a potom po té kariéře i fotbalový nebo sportovní. Samozřejmě těch možností, e, co si, co si dát je víc, takže samozřejmě jsem občas i i e, tam proběhlo něco ostřejšího nebo tvrdšího, takže i, i tohle se vlastně promítlo do toho mýho vztahu. Co myslíš no závislosti, závislosti na těch návykových látkách, což mezi který patří alkohol a, a samozřejmě Jestli to nechci říkat, nemusíš, já tě fakt jako k ničemu nenutím. My jsme tady opravdu jenom jako kvůli tobě, kvůli tvému. Tak veřejně jsem to ještě nepřiznal, že jsem si občas tu čáru dál. No. Potom, teď, jako, když už jsem byl po kariéře, tak. Tam už si neměl ty testy na drogy. A... Tam už jsem měl hlavně žádný zábrany. No. Tam to prostě padlo. A byl ještě někdo, kdo ti kromě manželky říkal, že máš problém? A Myslím si, že ne, já, ale já sama dobře ví, že člověk to stejně nevnímá. A... No samozřejmě, ale jestli tam jako byl i tlak z nějaké mm. jiné strany na to, aby si se šel léčit. Mm. Ne. Já myslím, že člověk to umí jako docela dobře před těma lidma maskovat i. A to, že jde prostě na pivo. A já, já opravdu to nebylo každý den, jde jednou týdně na pivo a on... Jo, spousta lidí to tak má, že přes týden opravdu si nedají nic a, a o víkendu prostě se sejmou úplně a zase takhle, a takhle žijou. A prostě proč by to někdo někomu říkal, že to je normální, ne? Tak přes pracuje a víkendu se vyčistit hlavu, nebo jeden den v tom, v tom víkendu. u mě bylo být, že já jsem byl schopný takhle jakoby, propařit dva, tři dny, jako no, tam jako já jsem uměl ty dvou denky. Jo, takže když jsi schopil teda no. sklenky, tak už si potom A bylo vytvíjal. volno, já viděl jsem, že prostě tam je a to, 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 bylo, já nevím, různý příležitosti, někam se jede, že jo, tak tam se pije dva dny a, a, tak, takže to jako, jak spousta lidí říká, že, že to nezvládne dva dny po sobě, tak já s tím problémem měl teda, jako no. A jak dlouho si léčil potom tu kocovinu? Nebo spíš no, i možná i tu psychickou, protože no, tu psychickou, já třeba no. jako měla šílený výčitky, to pro mě bylo horší než nějaká fyzická, a to no, jasný, nezví, že No jasný, no to bylo všechno v těch s tím spojený. No tak samozřejmě podle věku, čím člověk byl starší, jak to bylo delší, no. Tak je, je, fakt, že když jsem dal třeba, když to vezmu jako třeba pátek, sobota, a občas ještě ta neděle se tam dojela, že jo, a uh, kej ke výklus nedělní. <laughs> <laughs> kej výklus nedělní, tak no tak do té středy člověk jako koukal to, jo, do toho stropu, jako jo, teplo, zima, večer, pod, studený, no, tak to, to, si užil, no, do, tý, do, tý, do, toho úterka, do té středy. A, a, samozřejmě, klasik, jo, už, už nepiju, jo, no, a od středy už zase, jo. No, bych no, <laughs> ano, dál nikdy to nepiju, to moc no, dlouho nevydrželo, no, ano. No, od nepiju a a ve člověk, člověk říká, tak no, se to, to korál, no. Jak jsi zmínil, že chodíš na ty terapie, uh, bavili jste se tam někdy o tom prvopočátku, proč vlastně člověk začne pít, nebo třeba pro mě alkohol, což už jsem říkala já, jako by v minulém podcastu byla svoboda, jako hmm. pocit té svobody hmm. a té sebedůvěry, to je, to je toho zvedání toho sebevědomí, což vlastně jako plynulo z toho mého dětství, s tím vztahu s tou mámou. Hmm že to je ten prvopočátek, vlastně samozřejmě nechci na nikoho nic házet, ale že tam je to strašně důležitý ten moment, to, to období, kdy ty to vlastně jakoby nezměníš, tak jestli i vy jste se v té terapii o tady tom bavili. Tak bavili, tak ono to dětství nám vlastně formuje celý ten budoucí život. Já teď říkám, že, že peníze vydělávám dětem na budoucí terapie, takže, takže, ale samozřejmě druhá věc je, že se snažím a i s badělkou ty děti vychovat i v té situaci, jaký jsme, že nejsme spolu, tak, aby ty peníze za ty terapie vyhazovaly co nejméně. Takže já vždycky říkám, že ta doba, a my jsme vlastně podobně starí, nebo byli jsme vychovávaný v době prostě takový zvláštní, jako 80. let, nebo Naši byli vychovaní za, za totality a ta doba byla hodně jakoby uškrcená. A vlastně poznamenalo to ty naše rodiče a ty rodi, naše rodiče tím poznamenali nás. Takže já si myslím, že opravdu v tom dětství, a vím to, nechci zacházet do detailů, tam byly různé věci, které si řeším na terapiích doteďka nebo na různých konstelacích rodinách, což si myslím, že to by je úplně největší prozření, ty konstelace, které, které opravdu dokážou zajít až do toho, do toho nitra v tom dětství a těch, těch ublížení, které potom se projevují v té dospělosti. Takže si myslím, že i mě to tam začalo nějakým způsobem. Nebudu říkat, jestli od mámy, od táty, myslím si, že podíl na to měli oba. No, a to není to, to. Ne, to, ne, to, to, to jasný, není házení, jo. ale, ale to je spíš jenom... Ale řeším jako... to, řeším to. No. Já jsem totiž řekl, že my jsme měli nějaký, nějaký vzorce v rodině, Jedna, jedny vzorce táta, jedny máma. Máma hlavně z, té to, stránky toho alkoholu a já jsem, já jsem a ty vzorce pokračují. Prostě. A pokračovali u mě, ať už alkohol máme, u táty, co se týče nějakého chování nebo ně, některých věcí, vlastně, které mi na něm vadili, dělal jsem je sám. A, a, a já jsem se rozhodl, že ty vzorce té naší rodiny změním. Takže máme, máme hlavně co se týče alkoholu a táty, nebo toho druhého vzorce, prostě ty věci, které mě vadějí a které vím, že jsem dělal sám, takže takže měním a nad, i proto chodím třeba ty terapie nebo na ty konstelace. Je skvělý, kam jsi se posunul. Já jako před tebou smekám a no, opravdu... V... To já děkuju a, je, a to to byla hrozně, hrozně, to mi řekl mám B, kterýho si hrozně vážím. Ať je to, jak je to, tak prostě je to člověk odborník velký a vlastně mě se s ním, já tam s ním, za, za ním chodím popovídat vlastně i o životě. Mm. Že to není jako terapie, tak on není terapeut, jo, nebo nebo není mentální kouň, je opravdu doktor, ale hrozně se mi dobře s ním povídá, takže vždycky se tam jako popovídáme o všem vlastně i o fotbale třeba, nebo o, tom on rád jezdí hory. Takže hrozně vlastně je by tam dobře. Ale on mi nedávno řekl, že kdyby mě když jsem u něj byl poprvé, a teď kon, a to je tře třeba teď dva měsíce, co mi to říkal, možná díl, tak, tak, uvidíme, tak uvidím dva úplně jiný lidi. A to byla pro mě jako, nechci říct pochvala, ale opravdu jsem si říkal, jo, to jo, rozhodl jsem se správně prostě. No, no. Jako rozhodně, rozhodně a je skvělý, že si uvědomuješ, že i těm svým dětem chceš dát něco jiného, ne než jsi měl ty sám. A, a... Za mě jako pravdu, opravdu klobouk dolů. Já děkuji před tebou taky, samozřejmě. <laughs> se můžeme podporovat navzájem. No, to, to samozřejmě. A já ti Honzo děkuji moc za tvůj příběh. Já věřím, že určitě bude motivovat spousta lidí k tomu, aby se zamysleli nad tím, jestli nemají sami problém s alkoholem, nebo s tím začali něco dělat. Sám za sebe můžeš teda říct, že ta odborná pomoc je, je určitě lepší, než na to být sám. Schodneme se na tom, jako mít někoho, na koho si můžeš obrátit. No, Neříkám se nechat zavřít. No jednoznačně, ale. jednoznačně je potřeba někoho vyhledat. Samozřejmě vždycky ten člověk musí sednout. Já, ten terapeut, ke kterému jsem chodil, který mi ho doporučil Petr, a to je, to je bych řekl, pro mě nejdůležitější, je člověk, který se tím prošel tak. Já nevěřím lidem, který něco kážou a, něčím, a neprošli si tím. Jo? Vždycky člověk by měl mít nějakou, v tomhle případě, neříkám ve, všem, ve všech odvětvích, ale v těchhle z těch opravdu případech je pro mě důležité, nebo aspoň pro mě je to důležité, že ten člověk, co naproti mě sedí, jako seš ty, a jako byl on, si tím prošel. To je prostě, vidím proti sobě člověka, který to dokázal. A to je pro mě inspirace. A to je pro mě důvod, proč to chci dělat dál. Děkuju moc za tvou upřímnost. Kvůd. A vám děkuji za váš poslech. Hezký den.